Začíná další díl pořadu Plzeň v kostce. Dnes si řekneme, jakým způsobem se mohou lidé vyjádřit k dění ve městě, kam poputují peníze z přebytku rozpočtu a vezmeme vás také na zahájení filmového festivalu Finále. Šikovné ruce, tak se jmenuje akce, která obohatila tradiční velikonoční trhy na plzeňském náměstí Republiky. Lidé se zdravotním postižením zde prezentovali své výrobky. Zúčastnili se například klienti Centra pobytových a terénních služeb Zbůh, Sdružení občanů Exodus, Ty a já, Motýl, Pekařství u Mlsného anděla nebo Spolek neslyšících a nedoslýchavých Plzeň. Akci uspořádal odbor sociálních služeb magistrátu města Plzně. Letos byla nově obohacena o ukázku znakové řeči. Plzeňané mají šanci vyjádřit se k dění ve městě. Radnice již delší dobu pracuje na přípravě strategického plánu města Plzně, jednoho z nejdůležitějších dokumentů západočeské metropole. Od dubna do června probíhají veřejná projednání, takzvané návrhové části plánu. Strategický plán města Plzně je v podstatě základní dokument města, podle kterého by se město mělo do budoucna rozvíjet. Prostě každé město by mělo mít takovýhle dokument. Jsou v něm úkoly nebo projekty, které se budou dělat už za krátkou dobu, dejme tomu v horizontu 2 až 5 let, ale zase jsou tam i úkoly nebo projekty, které budou i přesahovat těch 15 let. Setkání s občany jsou naplánována ve všech městských obvodech. Celkem jde o 12 zasedání. Tak důležitý dokument, jako je strategický plán města Plzně, se neobejde bez diskuze s občany města Plzně. A my na veřejných projednáních chceme vědět, jaké mají myšlenky, jaké mají názory, jaké mají vize, jak by město Plzeň mohlo vypadat za 15-20 let. Podrobnější informace, včetně kontaktního formuláře, prostřednictvím kterého mohou zájemci průběžně zasílat své podněty, najdete na webu ukr.plzeň.eu. Přebytkem z hospodaření za rok 2016 se zabývali zastupitelé města. Dosáhl výše 301 milionů korun. Z celkové sumy je částka 82 milionů korun přebytkem městských obvodů. Magistrátu města Plzně se týká částka 219 milionů. Tento přebytek vznikl jako vždycky z několika zdrojů. Hlavním zdrojem byly daně, poplatky a další běžné příjmy hospodaření města Plzně. S tím, že druhým příjmovou složkou toho rozpočtu tak jsou vždycky úspory na straně úřadu, městské policie, byly tam úspory z nákupů elektrické energie, plynu a hlavně úspory z výběrových řízení. Díky financím, které se podařilo z přebytku rozpočtu vyčlenit, radnice podpoří celou řadu projektů. Ve vedení města jsme se rozhodli zhruba polovinu očekávaného přebytku uložit do takzvané rezervy, tedy rezervních fondů, tak abychom spořili peníze na budoucí projekty, investiční projekty, které jsou podporovány z Evropské unie, což je zhruba 71,5 milionů korun. Stejně tak jsme se rozhodli zahájit rekonstrukci kulturního domu Peklo, což je, myslím si, dobrá zpráva pro nás, pro všechny. A další peníze, které lze použít nebo které chceme použít, je na rekonstrukce některých základních škol, odstranění havarijních stavů a chceme také rekonstruovat v Cukrovarské ulici depo. Podporu získají také významné dopravní stavby na území města, například akce propojení Karlovarská Kotíkovská, jež otevře nové území Vinice Sever. Počítá se mimo jiné i s částkou 4 miliony korun na zpracování projektové dokumentace projektu Sloni na Mži, příspěvkem na opravu katedrály svatého Bartoloměje nebo nákupem 10 kusů defibrilátorů pro exponovaná místa. Město stále monitoruje stav dopravy po uzavření mostů na Mikulášské. Březnové výsledky měření, které proběhlo na 10 křižovatkách ve městě, jsou pozitivní. Dopravní situace se v Plzni výrazně nezhoršila. Analýza ukazuje, že nejvíce vozidel změnilo trasu z uzavřené Mikulášské ulice na trasu Lobeská, most nad nádražím, v opačném směru přes most Milénia. Pro výjezd centra řidiči stále ve velké míře využívají Prokopovu ulici. Podle získaných dat provádí radnice operativní změny dopravního řešení. Ve středu 19. dubna se na plzeňské radnici odehrálo slavnostní ocenění strážníků a zaměstnanců plzeňské městské policie. Primátor města Plzně Martin Zrzavecký a velitel městské policie Plzeň Karel Mach předali více než 60 ocenění. Poděkovali tím za věrnost, a to zaměstnancům, kteří u městské policie slouží 5, 10, 15, 20 a 25 let a dosahují dlouhodobě vynikajících výsledků. Další čestná ocenění byla
udělena za mimořádný čin a záchranu života. Medaili si převzali také někteří zaměstnanci magistrátu města Plzně, a to za dlouhodobé zásluhy o zajišťování veřejného pořádku a prevenci kriminality ve městě. Jubilejní 30. ročník filmového festivalu Finále odstartoval v Plzni. Slavnostní zahájení se odehrálo 20. dubna v Měšťanské besedě. Prvním promítaným snímkem se stal rodinný přítel z chystané trilogie Zahradnictví. V programu akce, která potrvá do 26. dubna, je celkem 130 snímků filmové a televizní tvorby. V soutěžních kategoriích je letos nominováno 40 projektů z české a slovenské produkce. Připravena jsou také autorská čtení, projekce seriálů a nechybí zajímavý doprovodný program. Více informací naleznou zájemci na webu festivalfinale.cz. Velikonoce tak trochu jinak mohli oslavit všichni zájemci od 13. do 17. dubna v plzeňské Techmánii. Připraven tam byl zajímavý program plný netradičních workshopů. Návštěvníci, zvláště pak muži, se přesvědčili o tom, že pomlázka nemusí být jen z čerstvého proutí, ale že existuje i její virtuální verze jako aplikace v mobilu. Pro návštěvníky byla také připravená 3D tiskárna, na které se tiskla velikonoční dekorace a vyrobit bylo možné dokonce i kraslice. Dnešní díl pořadu Plzeň v kostce končí. Příště se můžete těšit na reportáž o úpravě lesoparku Ostende, nových pamětních deskách statečných plzeňských rodin a vezmeme vás také na Cykloden, akci pro malé i velké sportovce.